Ahoj, jmenuji se Radka a jsem studentkou Fakulty restaurování Univerzity Pardubice. Ta sídlí v krásném inspirativním prostředí na zámeckém návrší v Litomyšli. V našem oboru nestačí mít jenom rozhled z naší červené věže. Každý restaurátor musí mít přehled ve 3 hlavních oblastech. Musí se orientovat v dějinách umění, aby dílo pochopil. Musí znát přírodní vědy, aby správně vybral postup, jak dílo zachránit. A v neposlední řadě musí být výtvarně zdatný a dobře ovládat nejrůznější restaurátorské postupy. Pojďme se podívat, kde a co se tu učíme. Na naší fakultě studuje pouze 90 studentů, budoucích bakalářů a magistrů umění. Vybrat si u nás můžete ze 2 studijních oborů a 8 specializací. Jsme tedy taková malá restaurátorská rodina. Nyní se nacházíme v ateliéru výtvarné přípravy. Pilujeme tady kresbu, malbu, učíme se grafické techniky, stejně jako sochařské dovednosti. Trénujeme zde perspektivu, figurální kresbu nebo se seznamujeme s anatomií lidského těla. No a taky se tady pořádají vánoční večírky. Při restaurování musíme znát základní principy a projevy poškození děl. Proto se studenti zde na katedře chemické technologie seznamují s materiály a technologiemi používanými při tvorbě uměleckých děl. Právě tady měříme vlastnosti kamene pomocí ultrazvuku. Pro svoji práci máme k dispozici moderní vybavení. Najdete tu třeba elektronový mikroskop nebo mobilní zařízení pro rentgenovou fluorescenční analýzu, které mimochodem vypadá jako ze Star Treku. Restaurátor ale potřebuje znát i teorii humanitních věd. Studujeme zde dějiny umění, estetiku, dějiny knižní kultury nebo metody historického průzkumu. Fakulta také nabízí výuku mnoha cizích jazyků, které využijeme především na pracovních a studijních stážích nebo na Erasmu. Velmi příjemně se studuje v naší fakultní knihovně. Je to více než 10 000 knih a přes 50 titulů tuzemských i zahraničních časopisů a stále přibývají. Tohle si přečtu u kafe. Vítejte v ateliéru restaurování kamene. Právě tady naši kolegové restaurují sousoší z Konopiště, Brownovy sochy z Kuksu nebo z Veltrus. Kromě kamene se studenti učí restaurovat i sádru nebo štuk a třeba i díla z moderních materiálů, jako je umělý kámen na bázi cementu nebo epoxidové pryskyřice. Ateliér restaurování nástěnné malby a z grafita vychovává specialisty, kteří budou schopni kromě různých typů nástěnných maleb restaurovat také další nástěnné techniky, jako je z grafito nebo mozaika. Zde, v očistcové kapli, studenti právě pracují na restaurování barokní nástěnné malby s motivy pomíjivosti lidského života. Občas to vede člověka k zamyšlení. Ateliér restaurování papíru, knižní vazby a dokumentů. Tady studenti pracují na starých tiscích a rukopisech ze sbírek muzeí a archivů České republiky. Taková jedna knížka se restauruje třeba celý rok. Vítejte v dalším ateliéru. Tady se restaurují umělecká díla na papíru a na plátně. Kromě klasických závěsných obrazů studenti pracují i na grafikách a papírových objektech. V současné době pracujeme například na architektonickém plánu slavné mlýnské kolonády v Karlových Varech od Josefa Zítka, souboru grafik a akvarelů ze státního zámku u Herčice nebo souboru oltářních obrazů. A kde bydlí naši studenti? Přímo zde, v piaristické koleji, s krásným výhledem do klášterních zahrad. No a v zahradách, nebo tady v našem rajském dvoře, se dá příjemně odpočívat, nebo jen tak přemýšlet. Líbilo se vám u nás? Tak neváhejte a připravujte své práce na přijímačky. Uvidíme se v Litomyšli.